Hej. Co to svalno do píči? To je pavučinka. Já se nepovedám, protože to rekord. Je to tu kameramaní, kámo. Nebej! Hej, kámo, chci to zítra hned na Facebooku dát. Smrde. Tam půjde. Nebyli to doma. To bude hned. Jako milání, se užil. Ne! Moje noha! Bolí! Nejsi rumína. Hej, Sorry. hlavně se držím do hloubek do píči. Piťáku! Tak jsem mi neviděl, kámo. A to bylo ještě normální stav. To je poprvé, Takhle tě vidím poprvé, ale to je ještě normální, vole, božrání. Ale nebyli to kolo, jo? Vidí to? V pohodě.